Takže vítejte u hry Pokémon Unité. Já už jsem dávno začal s touhle hrou a moc se mi líbí. To jsou vlastně Pokémoni, kteří bojují v aréně. A zaplňují protivníkovi, jak dalo by se říct, jako fotbalový terče. No a já budu teda hrát o pohár. Moc se mi tady ta hra líbí. Jsem vám ukazovala ty postavy, tak takhle nastoupíte. Vyberete si Pokémona, kterýho máte. Já si vyberu třeba tady to. Takže a já mám i tady to, ale mně se víc líbí tady to. Takhle se nastupuje do té arény a tady dole jsou protivníci, s kterými budu hrát. Vlastně bojovat, no. A já se jmenuji Yellow v té postavě. A hrajete vlastně za Pokémona. Tuto hru doporučuju, je příjemná. No a máte zvuk, ale já jsem vám k téhletý hře chtěl něco říct, tak jsem tam zvuk nedával. No ale Charmander jsem si vybral dobře, no. Ale když máte třeba Charizard, tak on se v každé postavě vždycky mění Charmander, Charmeleon a Charizard. Mě tady hra fakt moc baví, doporučuji. No a já zkusím bose. Jo, dal jsem bossa, koukněte se nahoru, jo. A já jdu trochu zneškodněte, no. My jsme fialoví a soupeři jsou teda oranžoví. Jdu si dobít pokébaly. Jo, jsem Charmander. Charmeleon, pardon. Jdu zase na bose. Byl bych hloupý, kdybych... Jo, zase jsem dal podruhý. Jsem dal bose. A Charizard je strašně dobrý. Jo, dal jsem další. Moje kamarádka má mňu už, ale teprve si to stáhla včera, protože ona to koupila za peníze. No a teda já mám ještě jeden pokébal, no jeden tam dát nemůžu, a takže já jdu teda zabít tady toho. Jo, jsem Charizard. Za chvíli, jak tam mám zámek ze 100, mi naskočí nejsilnější schopnost. A teď jsem vlastně neporazitelný boss.
No a ten boss je fakt silný. Ale zase jsem ho dal. Tato postava už je neporazitelná.